Quick Win vám přináší síť pracovních portálů Dream Jobs. Můj životní pracovní sen je, aby každý měl Dream Job, který věřím, že v tomto chvilku žijete a že si určitě ji zasloužíte. Dostali jsme feedback na naše populární webináře, že se o něm někde nedozvíte. A nejednodušší způsob přihlašování, který jsme nově vymysleli, je, že se jednorázově zaregistrujete na tomto linku. A my vám vždy pošleme pozvánku na další díl jako pozvánku do kalendáře. To znamená, že se vám prostě standardně objeví v kalendáři. A druhá pomůcka je, že webináře budou pravidelně poslední středu v 10 hodin ráno každého měsíce. Takže si můžete zvolit jednu z těch možností, ale myslím si, že pozvánka do kalendáře maximálně můžete odmítnout. Tyto webináře produkuje síť pracovních portálů DreamJobs, kde inzerce se zobrazuje na deseti pracovních portálech. A samozřejmě budeme moc rádi, pokud s námi budete inzerovat a podpoříte i tvorbu těchto webinářů. Inzerce na deseti místech vznikla díky spojení s mediálními domy a výhodou tohoto způsobu inzerce je, že tím oslovujeme i pasivní kandidáty. Který si třeba jen přišli třetí zprávy na E15, na SK na Slovensku nebo na, na Newstreamu, či si koupit auto na Tipcarsu. A inzerát můžete bez omezení času, a, takže inzerát můžete zveřejnit i v jakékoliv lokalitě a to bez žádných poplatků, na které jste možná zvyklí. Inzerce je totiž zdarma na všech deseti portálech. Platí ten v případě, že vám kandidát za inzerci zareaguje. A samozřejmě, vzhledem k tomu, jste vidět na více portálech, tak vám to zlepšuje employee branding, o kterém dnes budeme hovořit. A zároveň můžete zainzerovat z pohodlí vašeho ATS nebo samozřejmě přímo, přímo u nás na portálu. Chtěl bych zdůraznit, že to, co děláme, je vždy s důrazem podporovat svět bez diskriminace, což je takové nějaké naše důležité moto. Chtěl bych zmínit pár novinek z Dream Jobs. Za poslední měsíce jsme vytvořili novou generaci kariérních stránek. Tato nová generace se vyznačuje tím, že má multifunkční komponenty, které zvyšují počty kandidátů. Některé se samozřejmě pak nahrávají do vašeho ATS, případně e-mailu. Toto řešení, v tomto řešení má kandidát možnost zvolit si mezi klasickým vyhledáváním a je vyhledáváním Nyní jste viděli vyhledávání podle lokality. A kandidát si také může zvolit AI v prvním kroku, kdy životopis je přečten AI a se radí se mu podle relevance. A taky jste na konci viděli toho videa, že kandidát má předvyplněný formulář, aby nemusel nic vyplňovat. Atraktivní design je výčou součástí všech kariérek. A tady vidět u společnosti Fortune jsme realizovali samospouštěcí videa, tak, aby přelákali pozornost návštěvníka. A tady krásný vstup do kanceláře. A taky jsme zrealizovali interaktivní mapu, která vy... Ty, kde má firma pobočky, a zároveň umožňuje pro jednu lokalitu kandidátů uložit CV. Vybírali jsme také nevodnější filtry, které odpovídají množství pozic a samozřejmě perfektně fungují na mobilu i desktopu a logicky musí být sladěný s ATSkem a v tomto případě se success faktorem. Kariérní stránky vždycky realizujeme na míru dané firmy, a tak spolu ukázaný komponent, tak i variant, například zde uvedenou vyhledávání podle lokality, a jen dle CV nebo přijít na pozice. Design je vytvářen samozřejmě podle firmní identity, to znamená barvy, fonty, obrázky, ikony a tak dále, což považuji za standard. Cílem AI kariéry jako Dream Jobs je samozřejmě motivovat kandidáta, aby nahrál životopis aplikoval na pozici. A pokud máte silný brand, tak můžete takto získat až třikrát víc CV ve srovnání s klasickými kariérkami. Kromě inovativního designu a interaktivních prvků k kariérních stránkám poskytujeme online reporting, který měří efektivitu chování kandidáta a poskytujeme standardní úpravy v ceně provozu kariérek. A za mě úplně nejúžasnější je to, že jsme schopni to zrealizovat za, za týdny, v extrémním případě za týden, s funkcionalitou špičkového portálu. Zrealizujeme to ve třech krocích, je to úplně triviální a uh, můžete to samozřejmě mít i na své uh, doméně. A uh, kariérky umíme dělat jak pro malinké firmy s několika málo pozicemi, tak i pro velké korporace s mnoha pobočkami, s různými typy ATS a několika jazykových mutacích. Uh, ještě krátce, co vlastně s DreamJobs plánujeme uh, v tuhle tu chvíli. Uh, díky strategickému partnerství s, s Czech New Centrem uh, vám bu, budeme umožňovat uh, být vidět formou widgetů, znamená banerů s názvem vaší firmy a inzerované pozice v rámci mnoha známých online titulů, uh, který tady samozřejmě vidíte. Uh, na minulém webináři jsme něco obdobného ukazovali uh, z widgety v rámci slovenského partnerství South Media. A uh, nyní dokončujeme uh, tyto reklamy samozřejmě v Čechách. A opět naší scénové strategie, inzerce a reklama je zdarma, takže platíte jenom v případě, že získáte nějakého kandidáta. A druhá poměrně revoluční novinka je AI pomoc kandidátům, čím cílíme na to, aby jsme kandidáty zaujali a mohli na vaše inzeráty je získat. A v následujících týdnech spustíme lákadlo pro naše návštěvníky, kdy umělá inteligence umožní kandidátovi si procvičit nějaké formy intervia, zvané interview coach, a případně mu navrhne různé zpětnou vazbu na tom, jak se mu inteligenci líbí jeho životopis. QuickWin videa vám přináší síť pracovních portálů DreamJobs.